Zdravíčko dámy a pánové, vítejte u páté epizodky Oříškového dobrodružství. Tak a vlítneme hnedka na to. A my bychom tenhle ten svět měli co nejdřív dokončit vlastně. Já myslím, že už jsme někde na konci. Takže tady jsme skončili někde. Já jsem se nechal načíst teda poslední checkpoint. Tak dej mi to. Počkej, tyhle kraby, ty jsme sejmuli vlastně už minule. Jo, a my jsme nedošli k žádnému checkpointu, takže si je dáme ještě jednou. Tak pojďte hezky za mnou. Všichni sem. Všichni ke mně. Tak. A děláme krabí tyčinky. Kdybychom je měli mlátit. Ještě dva. Čup. Tak tady strávíme u toho dobu, tyjo, protože jich je fakt hodně. Tak tohle to mi dej. Tady ještě jedna kráska. Životy. To ani nepotřebujeme vlastně. Tak tady nic není. Jo a tady. Tak pojď. Pojď. No. Já čekám. Tak tamhle někde by měl být ten krystal nuc. Okay. No. Karaby, oni mají pancíř nebo co? Ježíš, a tyhle ty myši nebo co to je? Co to vůbec je? On to ani nepřijde. Jestli tady lehnul a čeká na mě, jo. Dobrý, no. Nech to smrdět. Hele, už to po mně chtěl mrsknout, bastard. To, co to je? A to nejsou ty vačičáci, ne? Nebo jsou? Ale napište mi to když tak do komentů, jestli někdo ví, co je tohleto za zvíře, jo. Tak. Jsem tady. Tak, teď máme checkpoint teprve. Já se na to musím dávat pozor, ale abychom to příště típli správně. Aspoň u nějakého checkpointu, jo. Jo, další skluzavka. Dej mi to. No, ještě jeden. Tak, dobře. Tak, tamhle bude něco. Čekaj, já se na to musím rozeběhnout. Ježišmarja. No, ale spadnul dolů. Mi bylo nemilé. Ty vole, do prčic. No, dobrý no. Tak repete, ještě jednou. Jo. Už máme sebraný. Tak. Ježišmarja, co dělám? Jak to, že mi to nejde? Šup, oklep se a... Tak. No, teď. Tak, tady něco. Něco zajímavého pro mě, nebo je tady jenom... Ne. Nic tady není. Takže jenom tohle, dobrá. To dobře, Ježíš Maria, to je
To je citlivý nějaký. Takže hezky, v klidu. Seber to všechno. Chyť ho. Surfař, tyjo, to je surfař. Pojď. Aha, já neměl jsem skočit nebo něco? Ale dobrý, hele, přežil to. Jasně. Krucifix, já jsem... Cože? Co to, já jsem projel skálou? Tak dej mi to, tak všechno mi to dej. Taky v klidu. No, toč ho. Ježíš, to je v pohodě. Když nepočítám to, že jsem narazil tam do té skály, tyjo, že jsem jí projel, tak jako celkem dobrý. Proč se mi zdá, že ta voda stojí, tyjo? Neměla by nějak týct dolů? Tak pojď, vstanu tě. Zajímavý konec. To bylo ještě zajímavější. Takže druhý krystalový oříšek, možná, že ty seš ten šampion, nebo legendární šampion, ale já to asi nebudu překládat. Jo, máme novou abilitku, Scred a Pult. Dobře, použij tuto novou sílu, abys překonal vzdálenosti. Počkej. No, překonal vzdálenosti, ale jak? Jo, F-ko. Aha. Zajímavý. To možná vysvětluje. Ty kruhy, co jsme tam... Sakra, já jsem zmáčknul E-čko místo F-ka. No, tak proto tady máme tutoriálek, ne? Aby jsme se to naučili. Zase. Proč mačkám to Ečko, tyjo, místo Fka? Dobrý. Tak hezky v klidu, nezapomeň na F-ko. Tak. No, máme to. Ještě jo. Ta hra mi nevěří, nebo co? Je něco? No tady. Dobra. Já nevím, proč se mi tady furt zobrazuje ta nápověda, tyjo. To musí být opravdu nějaký bug nebo něco. Takže teď abychom se vrátili pomalu tamhle k tomu prvnímu světu a prošli to ještě za pomocí téhle abilitky, tyjo. A tady taky.
Jo. No, uvidíme, kam nás to hodí. Jakoby nic. Žádný výstřel? Nic? Ne, on se prostě zlikviduje sám, tyjo. Takže Kristalnut je někde v podzemí. Tvoje nová síla ti pomůže překonat nějaký temný jeskyně nebo něco. Tak, počkej. Jo, tady půjdem. A tamhle bychom šli do těch, no. Jak jsem říkal, hele, já to projdu za kamerou. Natočíme si tady jenom ten hlavní. Tu hlavní dějovou linku, jestli se tomu tak dá nazvat, teda. Pak je to tady. Jo, tady bychom to mohli všechno ale prolíst, tyjo. Jako. Co když nepůjdu, tyjo, tamhle a půjdu se třeba sem. Já myslím, že můžu, ne? Tady nějaký ořech, počkej. No tady je zas tohleto, tyjo. To bude asi nějaká jako další abilitka. Teď máme druhou, takže ještě dostaneme dvě. Tak ta padne asi na to, nebo to bude možná spíš až ta čtvrtá. Jo, to bychom šli někam tamhle. No dobře, no, hele, já to vemu tam, kam bychom teda měli jít. Takže to je tamhle to. Tamhle tím směrem. Moment. Sejmu tě, musím tě sejmout. Tak, dobrý. Ale já si myslím, že ono se to tady stejně potom objeví znova. Počkej, kde je ten strom? Jo, tamhle je. Jo, že my jakmile se tady objevíme, tak ty krystaly se prostě respawnou. Znovu. Tyjo, zase bych mačkal Ečko, tyjo. Ale je docela blbý, že si tady nemůžete nastavit vůbec klávesy. Jo. Že vám to prostě... Já jsem si říkal, jestli tady něco bude. Na mě si nepřijdeš, vole kamaráde. Chovaný tady. O čem jsem to mluvil? Jo, že si tady nemůžete nastavit klávesy. Co je? No tak. Proč mě zlobíš ty? A jak se mám dostat tamhle k tomu jako? Počkej, nemůžu se? Já se asi nemůžu otočit, co? Nějak. A něco tam bylo, hele. Něco tam bylo. Dobrý. Tak tady je zase tohle, to si nebudeme všímat. Dobrý, no, máme teda dva světy a teď bychom měli být ve třetím vlastně. Jestli teda počítám dobře. To jsou ty jeskyně a neměl by tam být nějaký jiný svět? Počkej. Tyhle to podíváme se, až tam bude ten portál, nebo co to bude. Jo, ten je tady. Jo, tak to jsou jeskyně. Aha, já jsem si říkal, co to je za divný tento nonci. Jo. Dobrý, no. Tak se na ně asi vrhneme. Zase je projdem.
Zkusíme najít co nejvíc z těch tabulek. Komu to spadnul. Co nejvíc z těch tabulek a zkusíme najít i tu sošku. Já můžu i zpátky, jo. Já můžu zpátky. Jo, hele, ono tady ještě je něco. No tak. Ježiš, to je debil. Co dělá? Co to mělo být, jako? On se normálně odkop někam. To je retard. A tady tudy jsme přišli. Jo, tady jsme přišli. Tak co pak je tady novýho? Brouci, ty známé, no, není nic novýho. Tak mě si nevšímejte, já si to sem jenom takhle hodím. No, to je něco jiného než ty kraby, tyjo. Se dají zabíjet daleko líp. Tak, tady nic není už na té jedné straně. Tak, seber to. Okay. Ještě je tady jedna. No to je vždycky schovaný to je. Tyhle ty sochy, ty jsou fakt teda luxusní. A tady je jedna rozpůlená. Nějaký vandál to tady ničí. Ale já to nebyl. Teď zase budeme klouzat po prdelce. Že? Nebo ne? Tak prej ne. Ty zase tady ty komáři, to je tyjo, diamanty tyjo. Nějaký. Pojď sem. Tak. Pak je tohle. Sem budeme muset něco šoupnout. Už se nám to otevřelo. Jo, ale máme jenom jeden tenhle krystal, takže si asi budeme muset vybrat. Tak to prdneme nejdřív semhle. Vyberem to. Uhni. A tamhle něco je vzadu. Tak. Ale vzadu něco je, tyjo. Nějaký světlo. Co to je tohle? To jsou světlušky nebo? Nebo nějaký letající houby nebo co to je? No nějaký světlušky tady svítějí. A ty mi neubližujou, to je dobrý. Ale co tady jako? Tady můžu něco rozbít nebo? Nebo nemůžu potom líst třeba? Počkej. Jo, takhle, počkej. Aha. Lutík. Já bych si toho normálně nevšiml, teda.
A tamhle... Tam asi nemůžem. Tak to jsme tady měli jenom loot, jo. Dobrý, no. Tak mi to zase navál. Prdneme to semhle. Ale musí být už cesta dál. Doufám teda. Hele, tamhle je ta. Dobře, no. Takže ho nesmíme probudit. Jak nám natrne prdel. To je nějaký spící vlk. A my se ho hezky takhle obejdeme. Ta napověda by se mi tady nemusela pořád jako zobrazovat, no, a nevím, jako jestli to vývojáři takhle mysleli. Že člověk, když už to jednou zmáčkne, už na to jednou přijde, tak by to snad... Aha, on je slyší. Ale jak já tam vylezu? Jak já tam vylezu? Tam musí být nějaká, tam bude nějaká páčka nebo něco. Asi dobrý, ne? Možná se to neuslyší, ne? Takhle na tu dálku. Počkej, já tohle je hodně dlouhý, to asi nebude to, tyjo. To bude cesta dál, tyjo, tohleto. Mám takový pocit. No, jasný, jo. Takže já to nějak musím získat, tyjo, ale jak? Já už vidím, že se dneska nikam nedostanem, ty já teď tady na to budu přicházet, ale... A nemůžu ho zmlátit, nebo něco? A tady není kudy, tyjo, co? No pojď. Epák, hochu. Nic, jo. Hergot, jak já to získám? To nejde tady a potom lelíst nemůžu, ale jdi do háje. A... No nemůže tam potom líst, no. Ale kůž porád. Tak nevím, tyjo, teď nevím, jako... Jak to mám jako sebrat. Ale já bychom měli ještě nějakou jinou abilitku, díky který se tam vrátíme a budem to moct sebrat, no, ale... Těžko říct, tyjo. Ta hra vám absolutně nic neřekne, tyjo, skoro teda. Jo, musíte na to přijít sami, na to jako, že je to pro děti, hele. Dobrý. Na to, že je to pro děti, tak jako tady není moc vysvětlivek, no. Ale asi to tak má být. Tak, cípni. Ty parchante. Tak. Co je tady? Ježiš, tady je další vlk. Vůbec si mě nevšímej. Já teď vůbec nevím, kam jsem to vlez. No tady je jedna brána. To ale já teď vůbec nevím, kde jsem. Tady je jedna brána. Je tohle cesta dál? Ježíš Maria, to víš, že to je cesta dál zase. Ale já se to vemu sebou. A mám takový pocit, že nahoře bude jenom... Tady jsem někde viděl loot, tyjo. Někde jsem to tady... Jo, tady. Že nahoře bude jenom loot u toho vlka zase.
Ježišmarja, ale nidoha je. Nevšímej si mě vůbec. A to tady není. Tak, jsem to tam mrsknul. Tak, co pak máme? Tohle máme. A... jo, tady je. Druhý. Třetí. Yes. Tak, nic jiného tady není? Pro mě? Ne? Tak, tohle to si asi vezmu. Šop ti to tam. A mízíme. Checkpoint máme. A tady je další. Něco. A... jo, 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 já se to musím vzít. Já si to musím. Musím. A nebo je tady něco jiného? Jo, hele, soška. Dobrý, vem to. Co to vůbec bylo za sošku? Ty jo, tam byl nějaký. To jsem vůbec nepoznal, co to je. Počkej, takže já si tohle musím vzít a musím to čapnout. Čapnout a zdrhnout, protože se nám to tady zavře. Jo, pedlice. No tak tam musí někde být teda. Jo, tamhle, už to vidím. Takhle. Pomocí abilitky. Tak. Co to tady bylo napravo? Ne, to je nějaký odlesk. Nadar. Jakou takovýho facana dostal. Dobrý. Tohle si beru, tohle si beru. Kde seš ty hade? Nech to smrdět. Stejně to po mně mrsknu, zmetek jeden. Jsi tu hej? Je tu hej, vyřízený kaput. Tak, to pak tady máme. Počkej, počkej, počkej. Tak, tohle si beru. Yep. To je nějak seká, ne? Tohle. Ah. Hmm. Ono možná, hele, proto to je tak drahý, že to stojí opravdu 40 téček, takováhle hovadina. Protože vy to tady proloutíte, pak dostanete všechny ty abilitky. A tamhle určitě něco bude. Ty vole. A pak to musíte projít totiž ještě jednou, jo. Jak by, jako tahle ta hlavní dějová linka si myslím, že je na nějaký ty 3 hoďky. Jo. A jedná je. Na nějaký ty 3 hoďky, jenže tam jak jsou ty oříšky v tom ty stěně, tak vy až dostanete všechny ty abilitky, tak to budete muset všechno projít úplně totálně znova. Jo, co to bylo? Ta hra normálně začíná blbnout, vole. Začíná normálně stávkovat. Tam dole u těch vlků možná něco bylo, ale já se tam asi vracet nebudu. Tak, tady nic.
Já sedíčka, ty nepotřebujem. Vlci nám nenatrhli prdílku. Jo, další skluzavka. Nazdár, frajeři. Ty vole. To schytali teda. Ještě žiješ? No, vida. Co pak je tohle? Nic, asi nějaký. To má být něco jako asi led, nebo co? Velmi zajímavý. Zase další piraně. Nesmrtelný, protože když je sejmete, tak se objeví nová. Tak. Sem bychom něco měli dát. Tak co, vyskoč. Ježišmarja. Sežral mě, ale... Že bych si toho něco dělal teda. Jo, pať. No, já se tam vrátím, protože tam určitě něco bude. Nějaký šťavnatý loot. Nesmím nechat utíct. Aha. Aha, no tak na to bych nepřišel. Tak pojď. Vyvez mě. Ale proč se tohle tak seká divně, tyjo, ten vejtah? Jestli to je špatně načtený, nebo co? Ty skarabové, tyjo, nebo co to je? Já vás vyřídím takhle. Tak. A tady nic nemají. Nic tady nemáte, hoši. Jo, tamhle, aha. Ježišmarja, nepadej. No to vždycky odpálkuje. Tak. No tak, jestli je klouže, co? Tam nic není. Tak, mízíme zase zpátky dolů. Je vejtách, vejtách. Tak, dolů, prosím. Ježíš, já tam nechal to do háje. Tak. Vezmeme to speedrunem, tyjo, protože... Není potřeba prolítnout všechno, no jo, pořád. S tím neděláš. Počkej, ne, sem, ty vole. Já to dávám do špatný díry. A? Skrata zone covers. Tak máme další lokaci před sebou a... Uložíme si to, kde pak jsme vůbec? Jo, tamhle. Dobra. No, tak to si necháme zase na příště na 6. epizodku. Takže díky moc za sledování, pokud jste se u téhle epizodky bavili, hoďte palec nahoru, já budu rád za každý like i odběr, můžete mi nechat i komentář, popisku videa je odkaz na herní obchod X-Zone a tohle bude pro dnešek všechno a uvidíme se u další epizody. Mějte se a čau.